V kategorii dospělí začneme souhrny opět u FC Kuřim. V prvním kole před 150 diváky nastoupili proti Rousínovu a remizovali s ním 2-2. Branky domácích dali Klopar a Plšek, za hosty Hanus a Růžička. Ve druhém kole prohráli 5-2 v Ivančicích, když za domácí úspěšně stříleli Čožík 2, Krátký, Pekář a Štork po 1 a za Kuřim se trefil 2x Moniak. Ve třetím kole doma porazili Židenickou Čavku 4-0, když o branky se podělili Moniak 2, Frička a Vermouzek po 1. Ve čtvrtém kole jeli pro bod za remízu 1-1 do Velké nad Veličkou, branku domácích sítil Sládeček, za Kuřim se trefil Klopar. V pátém kole byl FC Kuřim dobrým hostitelem pro Ráječko, když jim odevzdal všechny body za porážku 1-4. O branky se podělili Klopar v dresu domácích, za hosty stříleli Macík, Ostrý, Sova a Škvarenina. V šestém kole jeli pro bod do Bohunic. Nikdo branku nestřelil, utkání tedy skončilo 0-0. V sedmém kole se tento výsledek neopakoval, protože FC Kuřim doma porazil Novosedlí 2-0, když branky stříleli Moniak a Čuhel. Osmé kolo bylo pro domácí opět příznivé, neboť opět doma vyhráli nad SC Znojmo 4-1, brankami Králíčka a Moniaka po dvou, za hosty úspěšně střílel Schneider. V devátém kole prohráli na jihu Moravy s IES Znojmo 2-1, když za domácí slavili úspěch kapitán a Švejdík, za Kuřim střílel Vermouzek. V desátém kole doma hostili tým Boskovic. Toto utkání sledujeme na obrazovce. Prohráli 1-2. Branku Kuřimi střelil Pospíšil, za hosty skórovali Ošlejček a Preč. V jedenáctém kole prohráli 2-0 ve Zbíšově brankami Matouše a Rosičky. Ve dvanáctém kole remizovali doma s Vracovem 1-1, o branky se podělili Klopár a Zíbal. Ve třináctém kole uhráli remízu 2-2 v Ráječku, branky domácích dali Baďura a Sehnal, za Kuřim dali Králíček a Moniak. Ve čtrnáctém kole doma remizovali s Krumlovem 0-0. V tabulce 14 týmů přezimují Kuřimští na 12. místě s náskokem 3 bodů na sestupové místo. Kam se dá až jít jako? No všude je to možný tam jít. Ale ale tam aby to. Hala, hala. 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 Hala, hala.
I like that.